Jedeme live. Jedeme live. Čau, čau lidičky, ahoj, já vás zdravím. Dovolte mi vás teďka pozdravit všechny příznivce elektromobility. Dneska to nebudou auta, ale dneska to budou holky a mašiny. Ale budou to mašiny na baterky a já jsem byl pozván a děkuji za tohleto pozvání na prezentaci švédských elektromotorek a rakousko-čínských motorek. A mám první jízdu před sebou. Takže nejdříve vám představím, tohle jsou úplně nové skutry. Máte buď dvě možnosti, dojezd 60 kilásků, anebo dvě baterky a máte 120 kilometrů. A nebo máte tady takovýhle krásný Harwin, což je rakousko-čínská technologie a ta má taky dvě baterky, dojezd 120 km. To máte takové prdítko pěkně na doma. A nebo pokud nechcete vypadat jako, že máte skútr, chcete být za tvrdáky, za velké hochy, tak tady jsou tyhle mašiny. Jsou to 125, dojezd až 130 km a das ist švédská kvalita. Jo, a vypadá to fakt super. Doma to prostě normálně nabijete z 230, k tomu dostanete takovouhle super nabíječku, je tam chlazení a tady takhle pěkně nabíjíte. RGNT, tak tohle jsou Švédi, jo? A vy si můžete dneska tady, to jsem zapomněl říct, dneska do 19. hodiny, já vím, pokud to máte blízko jenom do Prahy, hlavní město Praha, Vrbovka, K2 Moto Kawasaki, tak dneska tady probíhá testování až do 19. hodiny. Pokud máte řidičák na auto nebo na motorku, tak vám to dneska tady půjčí a můžete si vyzkoušet elektroskutry. Tak a já teď předám mobilní telefon, takhle ještě vypadá černá, to se mi moc líbí tady s tou kůží, pravá kůže. Máte tam všecko, GPSku, vodotisní a tak dále. Fakt zajímavý, no. A tady pod tím je motorka. Co je pro mě šokující, že vlastně samozřejmě ta motorka nevydává žádný zvuk, žádný túrování, ale jako pokrok a technologie nezastavíš. Tak, Kuba mi ještě odešel. Jo, jinak takhle vypadá ten skútr. Máte tady několik rychlostí. Jednička, to takzvaná jako pomaličku, jo, kdybyste byli začátečník. Dvojka. A tady je trojka, to je takzvané turbíčko. K mému překvapení máme tady i tempomat. Ano, ano, má to i tempomat. Já ještě vám ukážu tu... Tady se někde otvírá ten kufr. Jak se to... Teď jsem si... Takhle? Ne, ještě ne. Dobře, chtěl jsem vám ukázat, jak vypadá baterka pod tím, ale... Kubo! Můžu tě poprosit? Tohle je Kuba, čau, nazdar. Prosím tě, můžeš nám jenom ukázat, jak to ještě vypadá pod tou kapotu? Já jsem se to snažil otevřít, ale zapomněl jsem to. Jo, takhle, na prostředek a podržet, jo? Aha, jo. Takže takhle, tady dáte jednu baterku, jo? Je tady dokonce i indikace, tak tahle má už sice málo nabito. No a tady potom strčíte tuhle tu druhou baterku, takže buď to můžete nabíjet doma, že si vemete takhle pěkně domů. A teď máme dojezd 120 kilásků. No. A když nechcete 120 kilásků, tak si můžete potom nabíjet pěkně v garáži tady. Nemusíte nic vyndávat. Nádhera. Tak dobrý, tak mi stačí zatím jenom malý dojezd, jo? Já uděláme testovačku. Tak. Ještě vám to zaberu z druhé strany. Jdeme to otestovat. Kubo, já tady udělám pár takhle jako jíst, 1, 2, 3, jo, na vejšku, jestli tě můžu poprosit. Tak, díky. Tak. Samozřejmě pro bezpečnou jízdu musíte mít helmu. Helmu. Myslíš, že to tam dám? Já myslím, že jo. Jo. Je to tam. Vlezla se. Tak teď, jak se to zapíná, to už jsem zapomněl, jasně, to je takový to... Na ten nějaký čudlač, že? A jo, tady. Díky. Já se rozumím, sluneční brýle, jo, protože musí to být za frajera. Jo. Oh my god. Zatmem. Zatlačit. Zatlačit. Tak, dobrý. Okay. Svítíme. Dobrý. Pásu to má kde? Tak počkej, já to musím dát dolů, že? Tak. A obsahově, Kubo, je to vlastně jako kolik? Jako 125 v podstatě. Tohle je 125.
Tak počkej, já dám nejdříve jedničku, jo? Jasný, a tady se zmáčkne. Ano. A zobrazí se jednička. Ready. Yes. Takže teď jako můžu, jo? A reakce dobrá. Tak pocitově jednička jako opravdu slaboučký, teďka zkusíme dvojka a to už nic nedělám, jo? Teďka dvojka. To už je fikot, jako, to už je dobrý. Elektrický úsměv. To je to elektrický úsměv, co tam píšou. Všichni se dívají a dávají lajky. Jo, díky. Tak a pozor, teďka jdeme na trojku, jo? Kubo, zavěr, jasně detailíček. Trojka, máme trojku, jo? Tak, pozor. Yeah, you have tasted salted licorice? Yeah, I know it because I studied in Finland. Oh, okay, this is like a northern thing. Yeah. People haven't tried it. The German guy just... Ty kráso. Tak to je fičák. To je fičák. Musím říct, že teda verze 3 jako... To je bomba. Ježiš, to je živý, to je masakr. Já se tam ještě jednou můžu kupovat. Jasně, no jasný. To chci! Ale to je pecka. To je fakt pecka. A dobrý, že když pustím, tak to jako nejede dál. Nic se neděje. To je pecka. No, přátelé, takže zdravíme K2 Moto dneska do 19 hodin. Pokud byste chtěli vyzkoušet nějakou elektromašinu, tak doražte a tohle je pecka. Nemohli bys mi to Kubo třeba půjčit na týden, co? A já myslím, že bychom se nějak jako mohli dohodnout. Jo, jo. A můžu tam mít pořád tu trojku? Jo, určitě. Jo. Zalepíme to, ať tam nejde nic jinýho. Hele, ale ještě tady zaber. Mě zaujal ten tempomat. To fakt jako existuje tempomat, jo. No jasně, prostě jedeš. A normálně zmáčknu a ono si to pamatuje tu rychlost. A můžeš takhle mávat pravou rukou. Ježišmarja. Pecka. Hele, moc díky, zdravím, ahoj, čau. A já jdu zase testovat, jo. Čau. Tak jo. Už nám to asi nevrátíš, co? Ne, už ne. Ale tak mi mobil, jo? Tady vám ještě ukážu. 36% baterky, dojedu až do Brna. Do Brna! Pecka. Nádhera, hele, pecka. Díky za svezení.